Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořád Showtel, ve kterém vám ukazuji karty, které mi přišly do sbírky, budou mé osobní, nebo karty, které přišly na prodej našemu webu absolutecarcollector.cz. A dnes konečně zase to se mě baví o trochu více a to jsou samozřejmě karty do sbírky. Mám tu dvě hromádky, první hokejová a druhá je baseballová, protože mi přišel nějaký baseball, ale jsou to myslím 3-4 karty. Přišel mi i basketbal, ale to si nechám na samotné video. A jdeme tedy na hokej, asi tři nejzajímavější karty a hned nimi začnu. Je moje asi nejvíc srdcová sbírka a to je sbírka kapitána Kanady Ryana Smise. Mám tu jednu z nejlevnějších sérií, co kdy vycházela, ale myslím si, že karty jsou velice vzácné. Zrovna tyto a jsou to vlastně Victory a jsou to paralelky ze série Victory. Tady ta je ještě relativně dostupná a tohle jsou Victory tuším 2006-2007. A tohle je paralelka Gold, které vycházely vlastně na ten hobby box. Byla to opravdu fakt levná série, ten box se dal sehnat za nějakých 800 až 1000, co si pamatuju. Bylo to dobrý hlavně jako do trafik a podobně. Nicméně na ten box byla jedna Gold paralelka a pak myslím na case byla jedna Black paralelka. A právě přejdeme na Victory Black, jestli tady ověříme, ano, je to 6-7. A tady máme Victory Black, tohle je myslím poslední ročník, 11-12 a tohle už je tuším update, protože mám vlastně Ryan Smith má na téhle variantě dvě karty, nebo kdyby podobě jedna je za Los Angeles a jedna je za ten lepší klub a to Edmonton Oilers a je to po návratu do Edmontonu na konci kariéry, co bylo super. Pro mě, když už jsem Edmonton opět sledoval, nebo už jsem jej sledoval, takže jsem mohl koukat na každý zápas. Takže a tohle je update, kdy to nevycházelo přímo v boxech. A teď nevím, jestli už vycházeli 11-12, myslím, tuším, že už vycházeli v series, takže to bude update ze series. Maximálně MVP, ale na ty MVPčka vycházeli. Jeden rok byly MVPčka ve Viktorkách na slušný Maglajs a pak to všechno bylo. A všechno začalo být v series, takže tohle bude ze series. A takže ty Black, jak kdyby Victory Black z těch series jsou malinko méně ceněné, nebo spíš hodnotově. A koupíte je levněji, protože si myslím, že jich více. Jo? A že, nebo jak, když vidíte series teďka, tak jsou úplně všude. Inzerty ze series jsou úplně všude, je jich strašně moc. A takže tohle bylo dostupnější, proto i ty karty vlastně z těch updateů Black jsou dostupnější. Byla někdy nějaká fáma, že těch Blacků je 5 nebo 10. A myslím si, že ten ročník, když jsem otvíral 2005-2006, měl limity pro Black, myslím 5-kové. A nicméně není to nikde potvrzeno, ta limitace. To je prostě v nízkém nákladu udělaný, ale nezjistíme, kolik jich bylo uděláno. A to je právě ze série přímo teda Victory. A tohle bude 2007-2008. Což je vlastně po přestupu do New York Islanders, kde strávil jenom vlastně ze 6-7 a do 7-8 strávil jenom kousek nebo zbytek sezóny a pak přestoupil do Coloreda. Takže tady Black, ta se velice špatně schání, není tak černá jak třeba ty ostatní, je to vlastně jenom po těch hranách, nicméně velice pro mě raritní karta. Co mi přišlo vtipný, když jsem vlastně nejvíce sbíral Eberleho a Ryana Smise, že oba dva přestoupili z Edmontonu do New York Islanders. Tak a když jsme u těch Black, tak tu mám pár vedlejších sbírek a to jsou, a vlastně jsme se bavili, nebo jste se mě i ptali, myslím pořadu 20 minut, které nováčkovské karty bych já třeba doporučil, které já vyhledávám. A jsou to právě karty s názvem Upper Deck Black a jsou to Obsidian, Black Obsidian Rookies, jsou to tyhle ty krásky. A tak vám představím karty, které zatím odkládám. A hlavně se mi líbí, čím jsem se začal více zajímat o karty, tím více objevuju tu lásku v těch, nebo ten zájem o ty ruký karty, stejně tak zájem o gradované karty, takže zase měním trošku pohled na to sběratelství, nebo si rozšířuju ty obzory, takže jsem začal odkládat různé karty.
třeba do budoucna právě u nováčku tomu může být zajímavé. A myslím si, že hráči, který tady mám už za tu dobu, nebo za tu dobu, co jsem je koupil, už zrostly na ceně. Takže tady máme Joela Farabeeho, který ještě podle mě teprve bude objeven sběratelskou komunitou více z Philadelphia. Ilya Sorokin, Obsidian Rockies, to jsou vlastně 2021 a Farabee je 1920. Potom tady Josh Norris, hodně podceňovaný, a přitom podívejte na jeho statistiky ve slabé Otavě, myslím si, že taky do budoucna velice zajímavý útočník. Ty karty jsou prostě krásné, do 349 rookies. A tady je další podceňovaný hráč a tahle karta už si myslím, že dosti stoupla na ceně. A pořizoval jsem ji před několika měsíci, nebo snad už až půl rokem, a za nějakých $5, tak se podívejte, jak se pohybuje teďka. Myslím si, že už to bude minimálně trojnásobek. Nicméně může se stát, že vychytáte také dobrou cenu. Já v tom prostě vidím sílu, ty karty nejen, že jsou krásné, poplastované, jak z premiéru černé, že designově úplně úžasný. A je jich jenom 349, takže tady Jason Robertson. A poslední karta, která taky stoupla na ceně, a to ještě Jack Hughes se pořádně podle mě nerozjel, tak je jednička draftu 1920 Jack Hughes. Mrzí mě, že jsem nestihl ještě před tou, kdyby druhou vlnou, Kyla Makara, on byl první, když byl ten největší blázinec, pak se to trochu sklidnilo a ty zase samozřejmě s těmi výkony a ten Kyle šel nahoru. Nicméně podařilo se mi sehnat, když už mluvím o těch rukíčkách, tak se mi podařilo sehnat právě Makara na jiné zajímavé kartě a to je Artifact Rookies Limit, nebo Artifact Rookie Limit 999. A z toho mám velkou radost, takže kromě těchto black sbírám i zajímavé nováčky na ruky z Artifacts. Někdo třeba, pak hodně lidí sbírá Young Guns, mě to prostě neláká, je toho strašně moc, než bych nechtěl Young Guns lepších, mám to vůbec ne. Nechci to nějak zazovat, ale mě baví tohle, takže Artifacts ruky z ruky Kyla Makara, mám i více hráčů, dal jsem si předsevzetí, že vám tyhle klenoty postupně začnu zveřejňovat ve svých sbírkách na Absolutu, i když se třeba časem může stát, že ty karty pustím nebo vyměním, jo, ale tím, že mám možnost, nebo takhle do těchto sbírek beru opravdu, když třeba v nějakým lotu nebo někde se objeví karta za fakt výhodnou cenu, tak si to nechám, není to primární sbírka, že bych sedl a hledal. Další vedlejší sbírka, která se časem třeba může pustit, když, jak se znám, tak to budu sbírat více a více, je Sidney Crosby, ten už, to už nějaké karty mám, zatím se držím toho, že sbírám ty kousky, které se mi líbí, a prostě vzhledově, no furt, a i když koukáte na hodnoty a upgradeů, třeba na ceny nebo na population, což je jako počet těch gradovaných karet v té známce, a tak si myslím, že furt by těmi největšími měřítky měly být samozřejmě oblíbenost toho hráče a za druhé, jak se ta karta vám líbí. Jo. Není to business rada, což prostě tak nefunguje, ale o tom si myslím, že to sběratelství, já se to snažím skloubit, takže hledám karty, které se mi líbí, které si myslím, že půjdou s cenou nahoru. Jo. Nechci sbírat všechno i karty, co se mi nelíbí, nevidím v tom tu zábavu. Takže tady Sidney Crosby na Yellow Taxi z letošních Allure v krásném stavu. Hlavně ta karta se mi líbí designově prostě s tím dresem a Pittsburghu. To Yellow Taxi krásně ladí, takže úplně super karta. Myslím si, že právě jsem koupil velký lot na těchto Allure, takže jednu Yellow Taxi Crosby ho dám i do nabídky. Takže to bylo hokej. Jak jsem již na začátku zmínil, mám tu nějaký baseball, takže pro příznivce baseballu tu také něco máme a pro ty, co neradí koukají na baseball, tak se můžete mrknout a na to, jak ty karty vypadají. Třeba zrovna ta první karta, a není tady do sbírky, ta právě přišla v lotu, ale ta bude na prodej, ale je to série Topps Gold Label, kterou si moc dobře pamatujete. Z hokeji velice oblíbená, v hokeji byly ty karty silnější a lesklé, nebo víc takové pevné. A nicméně ta série furt si zachovává nějaký styl a designově je furt moc hezká. Mění to každý rok, není to na jedno brdo. A tohle se mi líbí. A to je tady Christian Jelič.
z Milwaukee Brewers. Myslím, že má nějakou MVP a tohle je varianta vlastně Ruby Class. Tak to jsem se nepodíval, jestli je to Class 1. Mají to furt rozdělené na ty klasy 1, 2 a 3. Nicméně tady jsem, jo, už to vidím tady. Tady to máte nahoře, jestli to vidíte. Tak tam je napsáno Class 1, takže je to Class 1 Red a limitu 75, což si myslím, že je velice zajímavý kousek. Tak a do sbírky, a, jak jste mohli už zaznamenat, tak a, hráč, který mě úplně první zaujal, když jsem začal sledovat baseball, je nadějný pálkař Washington Nationals a je to Juan Soto a tohle je série Inception, což je velice taková, nebo řekl bych, high-endová série baseballová, a přirovnal bych to, já nevím, asi ne kvalitou vzhledem, ale třeba k těm Ultimate nebo k premiérům, takový styl balení, prostě balíček o 4 až 6 kartách, takže tam ty řadovky je třeba fakt jedna. A tady ten design se mi líbí. A já sbírám osobně už jiný ročník, ten ještě třeba silnější, tam se mi ten design líbí více, tohle je novej na 2021. A řadovka Juana Sota, moc pěkná karta designově. A pak série, kterou sbírám, Ellen and Ginter z Topsu. A doufám, že Fanatics po tom, co vlastně koupili i Tops, takže tu sérii zachovají, protože sbírám napříč ročníky a v těm ostatním sportech jsem to pojal úplně jinak, ty sbírky, hlavně v tom baseballu, prostě i když mám své oblíbené kluby, tak sbírám hráče, který mě prostě něčím zaujmou a právě třeba z té série Allen Engine se snažím sehnat různé karty. A tak tady je třeba na takový kdyby insert, Muret se to jmenuje, je to inspirováno vzhledem starých karet. A T51 Muret Reimagined, no, takže to vychází vlastně to, jak kdyby retro OPG, ty engine, to jsou takové pěkné karty. A tady to není úplně, tohle bych vám jako nepředstavil jako tu nejhezčí kartu ze série, nicméně je to velice zajímavá a je to rookie karta Joe Adela, nováčka mých oblíbených Los Angeles Angels. A druhá karta, kterou se mi podařilo získat, je nadhazovač Washington Nationals, stejného týmu jako Juan Soto a také vítěz světové série, vlastně první baseball, který já jsem viděl, to bylo 2018 nebo 2019, koukal zpětně, takže nevím, a je to vlastně Ginter jersey, hraný dres z této série, takže takhle vypadají memorabilie, já hodně se scháním i kousky vlastně, jak kdyby si dřevem z pálky, to mi přijde zajímavé, nicméně tohle je nadhazovač, to neznamená, že se nedostane na pálku, ale je u mě pravděpodobnější jersey, takže tady Patrick Corbin z Washington Nationals. Tak jo, to by byla moje dnešní pošta, jsem rád, že jsem vám to mohl představit. A my si dáme soutěž, když soutěžíme pod každým videem, můžete vlastně získat kdyby jeden hlas do losování o box OPG hobby 2021-2022. A dnešní otázka zní, máme tu 5 nováčků na těch Black Obsidian Rookies. Napište, který z těch 5 hráčů je vám nejsympatičtější a proč. Tak jo, to je ode mě vše, já se na vás budu těšit u dalších videí, přeji vám veselé Velikonoce, mějte se fajn, ahoj.